Dobré dopoledne, už odpoledne. Vydal jsem se na kolo. Mám bajka. Spešlíka. Jezdí fakt super. Takže pojďte dneska se mnou se projet. Najeli jsme na první sníh lomeno led. Myslím, že to úplně nemá trakci, ale bajka docela jde zrovna. Za chvilku jsme v Choberovech, jdeme tady si do kopeček dolů, zkusím se nezabít a pak začneme stoupat už nahoru na Kozákov. Tohle ještě dneska mi tak minu. Zkusím vyskočit, skoro. Úplně se to nepovedlo. Každopádně, když mám trošku měkčí zadní kolo, kdybyste chtěli vědět, co takhle vozím na kolo v oblečení, tak mi to napište do komentářů a já teď se ani natočím. Jsem zvědavý na sebe, jak se s tím poperu na Kozákov. Uvidíme. Pustíme nádherný výhled a dajeme si předáhání s lidma. Jsem zvědavý, jak to půjde. Vlastně mu nevěřím. Díky. Natáčím. Dobrý. Je to prudký. Je to pod sněhem. Ale je to lepší, než když je bahno. Tak, je trošku prudčí pasáž ještě. A jde to. Nahoru by to nešlo. Díky. Děkuju. Ale jde to zatím. Pá se dobře. Tak vždycky skáče jaký dropík, ale se na něj teda nějak nevěřím. Je to asi tady. No jako šelmy, ale nebudu to riskovat, když se mi to vždycky rozjelo. Takový stromy. Ale jo, zatím to jde dobrý. Čekal jsem to teda mnohem horší. Ať jsem to mohl říct kratší stopou. Ale ono jak je to přemrzlý, jak to drží docela dobře. A to sluníčko, to je nádhera. Tak tenhle stopou v životě nejedu, protože jsem zamenej. Ale jak to prostě třeba plná pohodička, jsem si myslel, že to bylo mnohem těžší. Je to teda těžký na kontrolu řítek, ale je to. Skoro jak jsem si ještě cestou na Kozákov vyfouk trošku gumy, tak to fakt jako drží. Kdybych zkusil nějaký závod na sněhu, byla by to sranda. Freeride. Trošku skok. Tak ten zvědavej. Jdou, tady normálně už splývají kamínky. Hop, hop. Spíš útry velký, ale jsou docela dobře. Docela to letí, ale snažím se to trošku brzdit. Ne, že by se tomu chtělo. To je pecka. A tím kámen, tady jsem minule skoro svít. A strom. Nehnul jsem se.
Tak to jsem vypadá to, že jsem teď trochu jen znova. A to už asi překecám bráchu, už mu ukážu záběry. Protože tady to je fakt pecka. Nikde nikdo, to jsem nečekal taky, op. Už mi to spojelo. Lísteček, táčka. Tu jsem chtěl brepnout, ale odskočilo mu zadní kolo. Stavelení, děkuju. A je to pecka tohle. Já se nedobrzdím. Tak to bylo opravdu skvělý tohle. Já jsem trošku naklopil dolů, něco vidíte? Ne, že tam jede auto. Tak si počkáme. No, možný freeride. A jedeme. To je paráda tohle. Já jsem zapomněl odbočit. Tak to byla opravdu paráda teďka. Teď to teda klouže. Dobrý. Jakmile tam někde jde auto, tak to klouže. Nějak to je super. No ta pecka. Jo. Doufám, že nesletím. Dáme teď manuál. Co je do auta. Pecka. Tak jo, najíždíme do dalšího terénu. Wow. Trošku to odpaluju. Někde, když to jde. Když bych to nějak stuhlo, ty vazelíny všechny. Opravdu brzda jako ta. A se ani nehne. Ani nevím, jestli brzdí nebo ne. Přední je teda dobrá. A tohle stoupa nechodí nahoru vůbec, skoro. Tak, třeba této zimou doufám. A musím si dát trním. Jsme na konci videa, doufám, že se vám líbilo. Tady máme nádherný zápas slunce, který už zapadlo, to nevadí. Mějte se skvěle, dneska jsme to moc celo, doufám, že jste taky něco dělali dneska, jinýho než spali. A vidíme se zase za týden. Čau.